procházejí po stadionu, cílem ještě dobíhají naši závodníci. Tady opět ten finish, který vedl k tomu krásnému výkonu. Pak vítězství Jusufa Vivota v čase 7:31.68. Vivotovi je 23 let, ale Keniu zatím nikdy nereprezentoval na olympijských hrách nebo na světových šampionátech. Možná si tímhle výkonem řekl o vstupenku na příští akce. Za rok se koná světový šampionát v Koreji, za 2 roky olympijské hry v Londýně, ale Keňané mají tvrdá, přísná pravidla, musí projít kvalifikací a tam je to opravdu o život, to je hotový masakr. Být mezi prvními třemi znamená postoupit na šampionát nebo na olympijské hry, nebýt mezi prvními třemi znamená konec pro zbytek sezóny. Kemboj druhý, Lagat třetí, Limo čtvrtý, Mutahy pátý, Rotič šestý. Většina vytrvalců si vylepšila svá osobní maxima. Dokonce i pátý Sami Mutahy by překonal rekord Tarika Bekeleho, rekord meetingu. A dokonce osmý Daniel Salel by ještě vylepšil, nebo i devátý Betwell Birgen by vylepšil nejlepší letošní výkon, který držel David Kiprotič ze zmiňovaného závodu 1. května na ostrově Guadeloupe. Chonty Havardová už notně promokla. Díváme se na její poslední pokus na 2 metrech a 1 centimetru. Ty přepršky jsou takové střídavé. Byl to hodně silný liák, který v zápětí přešel a teď už se rozhlížím, snad žádný divák nemá nad sebou deštník. Tohle je pokus ze záznamu velmi nadějný. Co scházelo? Dá se říct, oba dva ty závěrečné pokusy celé soutěže byly velmi nadějné a máme na co těšit v podání této závodnice pro letní sezonu, kde teda